Čau, ty při video. Dneska je den 5 číslo, co trénujeme jelička. Tak jdeme na to. První pokus. OK. Dal se to docela dobré, ale myslím si, že se mi to dneska ještě povede lepší. Druhý pokus. Zatím se mi vůbec nedarí. Já nevím, co mám ještě urobit, teď se mi vůbec nedarí. Pište do komentářů a poradte mi, a furt to jde, těch 10 lajků, tak si na to dáte. No, a už jsem zjistil, proč mi to vůbec nejde. Lebo mám zaplý omezovač. Je 25. Vypínám, můžeme to rychlejší, z čeho se mi povede určitě lepší. Urobím ještě raz, urobím těch 5. No 2 a... Nevadí, že se mi to nepovedlo, ale ještě máme 4 pokusy urobit. Už vím, co robil za chybu zle, že jak jdu do toho bílička, tak vždycky prostě já jdu vyšší, abyste to viděli. Prostě já jdu v takovémto postavení a snažím se to postavit. Třetí pokus. Třetí. A zabudol jsem povedať, že nikdy nepoužívajte takovou obuv jak já. Je to příliš nebezpečné. Už jsem se zranil, tady mám zranění. V životě nerobte to v pabučách. Já jsem se nepoučil, tak doufám, a vy jste se nezranili. Jdeme urobit ještě ty 3. No, ještě 2, ale já furt to mám jako takovýto, maximálně takovýto výšky. Tak doufám, že se mi to lepší povede. Okay. Myslím si, že se mi to povedlo docela, ale mám ještě urobit jeden pokus. No, já si myslím, že
To je pro toto video všechno a čus.